Videoinstruktář, jak být správný divák. Část první. Pravidla. Buďte na sebe milí, jinak dostanete ban od moderátorského týmu a to si nepřejete. A užijte si stream. To je základ každého streamu. Emoji, druhá část. Pro fungování v chatu bude důležité si nainstalovat Better TV. Jestliže si to nedokážete nainstalovat, tak jste loser. Podpora. Třetí část. Můj stream můžete podpořit followem. To je dobrá věc. Ale jestliže mi dáte sub, tak vyhodíte 50% ze svých úspor. Takže bude lepší, když mi dáte donate na coffee. Ale každá podpora se počítá. Děkuji. Zvoneček. Čtvrtá část. Vidíte tento krásný button? Stačí jenom kliknout a dostaví oznámení, když budu live. A můžeš být první na streamu. Nebo mě sleduje na Instagramu a nebo na Discord serveru. Gratuluju, stal jsi se správným divákem. To je všechno, děkuji za sledování.